Znáte mě? Jsem major Meissner. Václav. A tohle je New York. Měli tady bordel, tak jsem jim trochu pomohl. Teď se vracím domů. Těšte se. Major Meissner opět zasahuje. Amerika jsou jedny velký bohnice. Blázinec. Co si tam pro boha vyváděl? Být vypovězený, persona non grata, rozložit policii v celém New Yorku? Jo, ani mafiáni si se mnou nevěděli rady. Oni vůbec nemají smysl pro srandu. Já tě znám. Na tvoje škole hrou. Jo, náměstku, něco jsem ti přivez. Co? To je nádhera. To jsem si vždycky přál pod stromeček. Jak vypadám? Brance, Mišáku. No to je kanon. Půjč mi to, půjč. Já připadnu ministra. Tak jo. Co prosím? Osobně na to dohlédnu. Tak jste tam? Co prosím? Pane premiére, právě přišel Mišák. Pane ministře, já nejsem Mišák, to jsem přece já. On mluví.
Hello. Počkejte! Jste se pomát nebo co? Dejte si odchod. Dělej nebo ti ustřelím palici. Pov! Ano, pane ministře. Co? Rozumím. Poručík. Z Meissnera je poručík. Ano, pane ministře. Jistě. Ano, plně s vámi souhlasím. Provedu. S radostí. René, ty jsi opravdový muž mého života. Chtěla bych s tebou mít dítě. Syna. A bude policajtem. Jo. Nějaký Meissner. Uvidíš. Přileze popolem. Co se mi tady válíte po zemi, hrubec? Nazdár, Kudláková. Václave, vstoupil jsi do velitelské kanceláře? No a co má bejt, to je můj kancel. Již není, Václave. A můžeš být rád, že tě vůbec necháme ve škole. Ale budeš si plnit povinnosti jako každý řadový důstojník. Dovolíš, magistře? Nedovolím. A nebuď dotěrný, Václave. Vystřel z ty židle. Meissnere, jestli jste si nevšiml, tak mluvíte s kapitánem. Já jsem teď velitel školy. A vy jste už jenom pouhý poručík. Rozkaze ministra vnitra 3212/B. B. Vypadni, nebo myslel, že pistole. Střelče, teď to budeš mít těžký, jestli tě moji frekventanti vůbec přijmou. Žádná školárou. Přitvrdil jsem. Trpaj, zlichu. Ty nevědíš přes psa na tramvaj. Poručíku, nezlehčujte to. Vy jste byl degradován o 3 hodnostní stupně. Kdybyste byl čestný muž, tak se zastřelíte. Ty bys si se zastřelil, viď, René? Já? Já jo. No vidíš. Tak já zapicnu. A, ale venku. Máme vymalováno. Limonádový jele. Bez vás to byla taková nuda. Už nebude. Takhle ne. Plynule stiskněte spoušť, nečekejte na výstřel. Měřte oběma očima. Kam to střílíte, míříte na plechovky, klid. Soustřeďte se, teď to dokážete. Já se poseru. Tak to je ten, co jsem vám o něm říkala. Vždyť vy jste v prvním díle byla chlap. Nějak se mi to vymklo z rukou. To jsou věci. Moře se bude třpitit jako vaše oči. Budeme na pláži úplně sami. Jen vy a já a východ slunce. Obloha z růžový a vy se do mě zamilujete. Beznadějně. Ano. A budeme se líbat. A líbat. Ano. A líbat. Ano. Koncepcí naší školy je tvrdost. A zase tvrdost. Stop! Kalser, 3 údery za minutu, jak je to učíte? Jak umím. Kolik jich umíte vy? 4. No vidíte, tak je to naučte.
Jo. Yeah! Další. Inspekce. Meissner. Duch prérie, fantom New Yorku. Přesně tak. Arriva, arriva. Sledujte, škola hrou. Hlídkuju na ulici. A najednou nečekaná situace. Gangster, rváč. No, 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 pojď, pojď, pojď na mě. Jaký jsou pravidla? Žádný. Na ulici žádný pravidla neexistují. Já? Říkal jste žádný pravidla. Ty vole. Když někoho legitimujete, nestačí říct občanský průkaz, prosím. Zasalutuji a řeknu dobrý den. Dobré odpoledne. Dobrou noc. Tady kolegu to zřejmě nezajímá. Haló. Vás to učím také. No tak, požádejte mě slušně o občanský průkaz. Občanku a fofrem, vole, a dělej, nebo myslel, že pistole. Vašiku, ty se zvrátil. Vrátil. Žáci, živá legenda naší školy, to je Meissner. Hello, boys and girls. Víte, jak si kovboj dělá biftek? No, jak? Prdne na pánev vrst soli, flák masa z bizona a dá si panáka. Stewardku? Je, to je hezká, ale já nepiju. To máte smůlu, život vás naučí. Pak biftoura, otočí a dá si dalšího panáka. Donaldku? Co je, taky nepijete? Já jo, když jsem byla chlap. A co s tím biftekem? Co? Sežere ho a dopije flašku. Václave, kuře! Vemte si ty flašky. Co má člověk kupovat policajtům, viď? Jak to, že velitelem školy nejsi ty? Jsi po dobrý 2 metry větší než ten Tepajský. Jak to, že ti přebral Kudlákovou? No, když on je větší osobnost. A já mám taky ten handicap. Mám přece těch 11 prstů. Oh, každý máme něco. Kuře, usmějte se. Nebo myslím, že pistole. Americký úsměv. Já. Něco jsem ti přivez. Jo. Jo. Tak, levá noha. Levá. Pravá. Levá. Jo. Pravá. Už to z toho bude. Já se snažím. Takhle se budeš Kudláku. Tak se jezdí v New Yorku. Fakt? No, yes. Já sám. On sám. Děťoku, zlou vás. Výborně. Škola mě miluje. Mám větší respekt než Meissner. A kdo se mě postaví, toho spálím jediným pohledem. Bacha, vole! Co je to? Pusťte mě! Čilejte! Pusťte mě! Tohle mi přivez Václav. Co přivez tobě? Tohle. Tak, aby bylo jasno, kurze. Žádný Václav, žádný kamaráčovty. Je to degradovaný parchant. René! Já myslela, že budeme jíst uvnitř. Co to máš? Jdi ke stolu a čekej na mě. Jistě. Kapitáne, takhle byste neměl mluvit se ženou. S magistrou. On může, protože je opravdový muž. Viď, René. Řekl jsem ti, jdi a čekej. Ano. Stůj, ty blbče! Kudláková, zastavte ho! Neslyšíš velitele? Tak. Dělejte, jste úplně nemožnej. Pomozte mi, sakra. No tak. René, sedíš obráceně. No a? Víš houby, kterým směrem pojedu? Jak dovelel pohov? Pozor! Nechal se vás nastoupit, abych vám připomněl, že se stará pomílená metoda škola hrou neosvědčila ani tady, ani ve Spojených státech. Vyčte, Meissnere, poručíku.
chci, abyste všichni věděli, že opravdový policista si ve službě, co? Nehraje. Moje nová koncepce zní brdost, brdost a brdost. Tam běžíš, řekl jsem stůj, zpátky! Lezu, lezu, majster, ha! Vás se vychutná, budete potit krev! Jste ve vietnamský džungli, 35. rovnoběžka, tam se s váma nikdo mazlit nebude, ha ha! Kůře, tu je jiný, než se vozit na kolečkové trupí. Co? Ha ha! Lezu, lezu! Jste v džungli, bojová akce ještě od Saigonu! Přidejte, jste pod minometnou palbou! Nečekaný útok, nepřítelé! Ze čtvrtce B! Lezte z té vody! Rychle! Nebo vás dostanou! Pozor! Helikoptéry zleva! Kóta 875! Nasazení 30 stupně! Krejte se! No tak. Já se potím. Jako prase, potíte se taky tak. Taky. Meister! Tady není místo pro milostnej románek! Jste v Delta Mekongu! Dělíte jako že nic. Trpajzlik vyskakuje. Prosím. Dík. Jedem. Zastavte ho! Chyťte ho! Stůj! Krucina! Vedlej může být jen policajnský kůň! Krucina! Stůj! Stůj! Daktyloskopie je nauka o obrazcích papilárních línií na prstech, dlaních a chodidlech. Je to naprosto bezpečná technika, která se nedá nijak oklamat. Pravděpodobnost, že by dva lidé na celém světě měli stejné otisky prstů, stejné otisky. Když se dva vezmou, mají úplně stejné otisky. Ježíš, co to kecá? Pokračujte. Pokračujte. Rozdáme si to. Hopla. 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 Hop. Hop, hop. Hop, hop. Yes? Je, promiňte. Vstupte, Vinklářová. No, co? To jste ještě neviděla chlapa v kovbojským? Ten váš indián nenosí podvlíkačky? My jsme se rozešli a stejně ho vyhodili. Zase někomu ukradl hudinky? Ministrovi vnitra. To je dobré. Co to schováváte? Jdu do učení. Tohle učím rád. Sedněte si. Víte, co se mi na té Americe nejvíc líbilo? Jak všichni sedějí takhle, takhle s nohama na stole, ještě se přitom houpou a přitom nespadnou. A co Simona, co ta dělá? Ta spadla a dopadla hůř než já. Vyrazil jí od policie, propagovala moje metody. Teď vodí turisty, tak. Já myslela, že vás miluje. Já. Kdo? No Simona. Víte, co mi chtěla udělat? Co je pro kauboje horší než smrt? Mít prázdnou lahev. Manželství. Už mi navlíkala prstínek, že já mám lehký spad. Pokračujeme v lekci. Já den co den snídám a večeřím sám. Jedem. Sám ohradu hlídám a co z toho mám? Mně burzovní zpra... Neblbněte. Já neblbnu. Tohle je lekce. Here, I am here, please, listen to me. Za půl hodiny budeme na hotelu. Dáte si lunch, osprchujete se a myslím, že ve 3 hodiny máme odjezd na Hradčany. Pak pojedeme na malou stranu a na Charles Bridge. To je asi nejkrásnější panoráma na světě. Mýlíte se, Simonko? Nejkrásnější pohled před sebou mám já právě teď. Dovolíte? O, oh, já taky. Ale pane profesore... Tak pozor, úsměv. A je to. Mm-hmm.
Bohemia. Prý je výborná. A víte, že na Vyšehradě je sídlo Drákuly? Opravdu? Abychom se tam měli jít podívat. Tak, ať se nám neskazí počasí. Já mám kabát. Majstlerovi bude horko i bez kabátu. Romeo a Julie, to je doutník. Ofélie, vy nevíte, že kouření je zdraví škodlivé? Vím, je to na každé vyhlášce ministerstva zdravotnictví. No, tak vidíte. Teď? Děkuju. Je tady. Já! Dneska mu ukážeme. Já mu dám přepad. Z toho se nevzpamatuje. Pistolní jeden z divokého západu. Už se schovejte. No, schovejte se. Dnes mohu konečně říct, že je ministerstvo konzolidováno. Je tu kázeň a pořádek a ten nastolím v celé policii. Osobně budu provádět namátkové kontroly. Překvapivě, nečekaně. Co je to? To je nějaký zloděj. No, budeme pokračovat. Maruško, to jsem blázen, on se snad vypařil. Tak pojď. No pojď. Tak kde seš, ty bastarde? Maruško, mě už to přestává bavit. Vás taky? Ne, ne. Já vím, máte trpělivost. On tu není. On tam není? Už tady byl. Jak to? Proč se slíkáte? Já se oblíkal. To je na mě moc. Na měsku ty piješ vodu na kytky? Ne, jo. Já! Jak to bereš? Prý jsi tu už byl? Vlastně jo. Tamhle mám kalhoty. Maruško, nevíte, co jsem mu chtěl? No, říkal jste něco kvůli těm agentům. Jakým agentům? No, přijela Simona, tak... Jaká Simona? Ah, no. Ta manekin. Ona je v Praze? Jo. Dělá, že vodí turisty. Tamto ve Svodce. Ta přijela jako agent. Náměstku, ty jednou z těch agentů zmagoříš. Co to podžereš? Co to je? To je na nervy. Myslíš, že bych to nějak v tomhle tom blázinci mohl vydržet? Oni, hele, to je proti nadýmání. A to máš jedno. Pánové, tenhle znáte? Ptá se jeden policajt druhýho. Hele, co je toto francouzský milování? A ten říká, no to je, když se líbá tam a wait. Kde se čůrá? A ten povídá, to já vím, ale ten porcula nebo to prkínko. Já, já. Co je to za blbost? Došli tady hajzl. Náš Francouze. Co, Francouze? Kuže, zapomeňte na to. Nazdar, Kudlákova. Poručíku, na slovíčko. Moment, moment. Ty krásně voníš, Václave. Chytralo. Nepovídej. Ale já s tebou teď mluvím výhradně jako promovaný psycholog. Co chceš, magistře? Víš, žena nikdy neví, co chce. Ale za to nepřestane, dokud to nedostane. Nepřestávej, Kudlákova. Počkej, Václave. Václave, ty jsi u mě neztratil všechny šance. Nemyslíš si, že jsem na tebe zapomněla? Přece miluješ toho trpaťzlika. Václave, nemluv tak o něm. Kapitán Hrubec je velký člověk. Já jsem pochopila, že miluju velitelské typy. Jestli tě znovu povýší a budeš se snažit, tak možná, že mě znovu získáš. Nestráš, Kudláková. Jiřino, do kanceláře! Není možná.
poručíku. Policejní škola není erotický salon. Bordel, to mohl být za vás, ale ne za mě. Tady panuje přísná kázeň. Matka, ujděte! Pryč! Pryč! Co to děláte? Kam jde mě pusta, idiota? Ale už mi to dá, ne? Rade, ne! Rade, ne! Yes. Tak kde to máš, Meissnere? Kam si to schoval? Co? S kým to mluvím? Já se tě ptám na tu věcičku z Ameriky. Na jakou věcičku? Otázky tady kladu já. Hele, kde se moc ptám, moc se doví, Magore. Jsem si jistý, že je to on, ten agent. Vždyť jsi říkal, že je to Simon. A to ne, to jsem se splet, to je na to blbá. Je to Slavíček. Patolog Slavíček, no. Agent? Jak jsi na to přišel? Policejní instinkt. Tohle mu píchneš pod pitevní stůl. Mohl by se prokecnout, prý si povídá s mrtvolama. Mluví s nima ještě půl hodiny po smrti. No, tím líp. Jenže oni mu neodpovídají. A na tom nezáleží. Nejde o to, co říkají oni, ale co říká on. Chápu. Chápu. Jsme tady. Nechci, aby mě někdo poznal. No. Chci být perfektní monitoring. Kdyby tě nezapal, tak dělej jakože nic. Jakože nic. Jo. Jo. Ahoj, koudelka. Dej mi nějakou vysačku. Odvezeš mě na sále jako mrtvolu, já na Slavíčka vybavu a ti nějaká sranda. Jasně. Vemte si tamhle v lednici. Jo. Pardon. Doktore, už můžete vylézt! Kup, Meissnere, kopla tě mrtvola. Rozlejzaj se jako vši. Takhle je rozmačkám. Kuhu! Ty agenty. Zdar, Slavíčku, tady máš flašku z Ameriky. Začíná dobře. Ahoj, Meissnere, tituláku, pojď na mou hruď. Koulí to s ním výborně. Kolik jich dneska budeš pitvat? Slyším. Pane Koudelka, podejte mi skalpel. Povedu lineární řez celým korpusem. Podíváme se, co měl naposled v obědu. Stáhněte tu prostě radlo. A hele, myšák! Já myslel, že sedíš v autě před barákem. Tak jsem tam? Nebo tady? Jsem prozrazený! Jeďte! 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 Takhle ho dostaneme znova do blázince. Hele, tu masku jsem scháněl po celým New Yorku. Patologie. Meissnere! Meissnere, to je pro vás. Kdo? Nevím. Hello? Meissnere, už jste si vzpomněl na tu věcičku? A hele, Magor! Spojené státy, to vám nic neříká? Národní laboratoře Sandia, taky nic. Intel P6, nic? Nic, nic, nic. Hele, Magore, s kým mluvím? Meissnere, to není podstatné. Podstatné je to, o čem mluvíme. Intel P6. Mohu vám poradit? Rozhledněte se. Jste na pitevně. Tak, abyste tam neskončil. Bul, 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 bul. Hele, Magore, já jsem tady jako doma. Právě. Jo, neříkaj nic, já pasujem krát. Pojďte si zaplavat. Nemám plavky. To máte jedno. Hopla! Noční seskok do jezera. No, výborně, pokračujte. Škola hrou. Vy jste blázen. Vždyť mě utopíte. Bojíte se?
Jo, policajti v nevi neberou. Víte, že je s váma sranda? S váma taky. Co kdybych vás pozvala na rande? No, boženko, já jsem na zajíce tak do 18, pak už jsou ženský moc chytrý. A já jsem jaká? Vy jste chytrý zajíc. Tak půjdeme na ta rande? Koupila bych vám hamburgera. Ale s pomfritama a s kolou. A teď si dáme motýlka. Dále. Simonko, tady vracím toho průvodce, děkuju vám. Jo. Kdy jdeme na ten Karlštejn? V 11. A, to je sympatický člověk. Taky pro vás ztratil srdce? Srdce bohužel ne. Ne, tak to má něco s očima, nebo nade vše miluje svobodu. Možná. Pojďte, come on. Oh, how lovely, this is McDonald's job. Konečně doma. Tak jak se vám líbí český McDonald's? Simono. No nekece. Ty vypadáš bezvadně. Ty vypadáš bezvadně. Ty vypadáš fakt super. Ty vypadáš super. Já dneska vypadám hrozně. Já dneska vypadám úplně hrozně. Já tě tak ráda vidím. Já tebe taky, pojď. Hele, a nemáš nějaký malý prsa? Ty máš nějaký malý prsa. A neštvi mě. Ty mě neštvi. Ještě pořád chceš mít 10 dětí? Chci. S tím svým Indiánem. S Václavem. S Meissnerem. No. To je správný mužský. Já vím. Přede mnou vyskočil ze 110. patra. Parašutista. No a fakt vážně. A víš, co ho zachránilo? Ne. Taková ta lávka, jak se z ní natírá. Jak se z ní mejou okna. On vážně vyskočil. No a málem přitom schodil na těrače. Já ho miluju. Za chvilku sem přijde, co se vrátil z Ameriky, taky jedině hamburgery. Hele, už je tady. No není úžasnej. Abych tě ho nepřebrala. To já jsem tě ho přebrala. Kde je? Chateau Radigne. Tohle pije i anglická královna. A ty si ho napiješ taky. To vypadá na černou kroniku. Madam, víte, proč si žena po 40 nemá rád naschovávanou? Ne. Protože by ji nikdo nehledal. Já! Líbí se vám? Klidně si je vemte, jsou vaše. Kam jste dal? Tak zpěváčku, kde to je? Nechceš nám to zaspívat? Já zpívám jen, když chci. Tak komu to chceš prodat? Jiráku nebo Líby? Už si pro někdy šampaňský přímo z láhve? To ti exploduje přímo dekvic. Už si moc nezaspíváš. To je stará metoda, víš, a účinná. Myslíš, že Che Guevaru zastřelili? Bojíš se? Ne. Mě už kopla mrtvola. Tak tě kopne znovu. Už si vzpomínáš, kam jsi to schoval? Takovou pecičku na superpočítače. Intel P6. Čip. Vzpomínáš si zpěváčku? Šampaňský, kaviár, ženy. Co jsi tam teď? Žen? Já. Ofélie? Budeme si hrát na schovávanou. Už s chmurným mitrem se
kráva chudná a samo slunce svoji hlavu skrývá. Jen zprostit to, kdo je nevinen a strestat provinile ještě zbývá. Takových frajírků jsem udusila 40. A ty budeš 41. Meissnere, abys věděl, ten čip jsme ti dali my. A ty s námi jsem propašoval. Lepšího kuríra jsme nemohli mít. I s eskortou FBI, to víš, pod svícnem bývá tma. Je pravda. A ty se do té tmy vrátíš, jestli nám ho nedáš. Pojď, lásko. Pane majore. Indián. Takhle jsem se ještě nepovozil. A zadarmo? Zadarmo. Bacha, budete chodit dokola. Jsem starý paragán. Jste dobrý. Chcete ještě svést? Ne, dej to si. Jste jako poutěvej střelec. Prej si ukradl ministrovi zlatý hodinky. Musel jsem mu je vrátit. Ale předcházejí se mu. Ty vaše jsou lepší, ty, co jste dostala, zase skok do jezera. Víš, že jo, ty. Ty parchante. Naval je, nebo myslel, že pistole? Něco vám nich chrastí. Eso peso! Eso peso! Náš vztah. A kde to... Václave, ty musíš respektovat, že já teď patřím jinému. Já to respektuju, Václave, je to silnější, ale než já. Tam to spak... Václave, já bych s tebou chtěla padat volným pádem. Tak padej. Já přijdu. Pojď. Oh, Václave, ty jsi se šílel. Kde to Hrubec nás zastřelí, ale ať. Kde je to? Kde to máš? Dobrý. Svrdík, je to tak blbou podprsenku, jsem ještě neviděl. Nehybej se. Je, to je tak krásný. Boženko, já vám přísám, že my jsme s Václavem jenom konzultovali. No já za to nemůžu, že po mně chlapi blázní. Prosím vás, ale kapitán Hrubec se to nesmí dovědět. On na mě šíleně žárlí. Nebo myslíte, že bych mu to jako měla říct? Krásný ženský to mají těžký. Víte? Utíkej, myšláčku, utíkej! Tam ne! Tam máš dírku, no! Plez do ní! Co chceš? Co je to? Co? Čip do počítače, no. Takový jsem ještě neviděl, ale... Počkej, já ho zapojím. Uvidíme, co to udělá. Pojď sem. To je šílený. To je síla. Člověče. No jo.
P6. Miliarda operací za vteřinu. Na, vem si to. A už tě sem nelez. Takhle už si myšáčka nedovedu. Mazej! Jo. Já to Meissnera zabiju. No a nejenom to, René. Takhle mě uchopil za prso. Já jsem nemohla nic dělat. Nechtěla jsem ti to říct. Já jsem s tím bojovala. Zlomí mu vás. Ano, zlomu ho. Pojď sem. Takhle ho vyřídím. Sni se. Nasadím mu chovat, proti kterýmu není obrany. Stisknu mu tepny a takhle mu povysadím krční obratel. Kdybych teď trhnul, je po tobě. No to je nádhera. Udělej mu to, René, protože jestli mu to neuděláš, ztratíš všechno, včetně mě. Já už nemůžu dál. Já jsem rozpolcena. Fakt? Vymočím se na jeho mrtvolu. Ano, ano. Muž, který nikoho nezabil, je paněc. René, pojď. Udělám z tebe muž. Co ne? Pojď. Zakalím tě jako ocel. Až po svatbě. Až po svatbě. Co je? Teď. Máte přání, dobrý den. Dám si MacBooček, nebo Big Mac, a nebo chicken. Dejte si všechno. Zvu vás. Díky. Držím dietu. To je vidět. Jo. Dejte mi chicken. Dobrou chuť. Děkuju. Vypadá to, že dietu držíte vy? Já hamburgery nejím. Takže chyba. Každý chybujeme po svém, poručíku Meissnere. A největší chybu uděláte, když odmítnete moji nabídku. Víte, co mám v tom kufříku? Šampaňský. Správně, ale nemám rád násilí. Dávám přednost solidnímu obchodnímu jednání. Vy víte, co chci. A vy víte, jak se pozná veselý cyklista? Ne. Má mouchy mezi zubama. Já! Chci ten čip. Čip sem, čip tam, nám už je to všechno jedno. Ale nám to jedno není. Dostanete tolik, že si můžete koupit celé Václavské náměstí. I s muzeem? Jo. Brilliant. 30 karátů, tak za 500 000. Dolarů. Malá pozornost. Pro mě? Já! Tohle se nedovolí ani můj šéf. Hasta la vista, baby. Nějaký Meissner. Koubíček. Počkej, náměstku. Já ti předvedu útok. Náměstku, teď poznáš, co to je, když se otřese země. Městku. Je, pane ministře. Náměstku, Meissner nás zničí všechny. Jestli se ho okamžitě nezbavíme, tak... Dočte! Tady všude mají stěny uši.
čtvrt. Jinak nás vyřídí všechny. Školu i celou policii. Chcete, aby vás znova odvezli do blázince? Ne, tam ne. Nemějte strach, spláchnu ho. Tak jo, ale nic se neslyšel. Neměl by nám to odkrývat ministr. Ten vůl. Co pak to něco rozhoduje, tady všechno rozhoduju já, protože jdu ty prášky. Fakt je ministr tak pitomej? To je slabý slovo. Ten dement věří, že děti nosí čáp. A nenosí? Obsazeno. Zmáčkneme ho. Který idiot, když vám to říkám, tohle je barák plný blbců. To by porazila i slona. Renie, to je jako René. No tak zabijte, zabijte. Tak jak je to s tím čápem? Nosí děti nebo nenosí? Já nevím. Nosí. Pane ministře, nosí. Poručíku, zachraňování tonoucích budu demonstrovat na vás. Vystupte. Otočte se. Ano, tak, ať přežije silnější. Tonoucího uchopíme pod bradou, loktem kolem hrdla, aby se udržel tváří nad hladinou. V případě, že se tonoucí zmítá, je lépe ho omráčit, než se utopit s ním. A teď si to v bazénu předvedeme prakticky. S Bohem, Václave. Tak běžíme, běžíme! Ale drž, René. To jsi nevěděl, že v tom bazénu není voda? Ne. Ožhej. No, jasně, přinesu tě. No. Já nejsem žádná kráva, abyste mě lasoval. Ale tyhle jste docela pěkný. Proč se mi vyhýbáte? Kvůli Kudlákovi? Hm? Dneska vás čekám u McDonalda. To si počkáte? Takhle tě nepoznám. Absolutní utajení. Tora, tora, tora. Co? Jeřino, mám si udělat větší? Ne, máš je krásný. Otoč se. René, bejt chlap, já se neudržím. Já taky ne. Já od letectva. Ale co řeknu doma? Vidíte? Nečekaná kontrola. Já jim zvednu mandle. Pane ministře, je úterý 13. Závoru. Ah.
Bene, já se tak bála. Kde ses to válel? Jak to vypadáš? Tak mluv pro Boha. Nebuďte ho. Zabil jsi ho. To je Hrdinka nebo jeho krev? Asi jeho Hrdinka. Já jsem. Ale teď tady nikdo není. René, prosím tě, co mi to děláš? Tak mi to aspoň řekni, co je. Okamžitě otevřete. Hloubková kontrola ministerstva vnitra. Minister. Minister. Ale pojď, rychle, musíš skovat. Nemůže tě tady takhle vidět. Nemůže. Kam tě strčím, ježišmarja. Tak pojď do... Nemlaď. Běž tam. Ježiš, on se tam nevejde. Ministerskou důvku. To tě může stát kariéru. Da. To... Přestaň ty prvče jeden. Pojď, Helonin, pod stůl vlez tam. Tak mám vyrazit dveře? Ne, ještě ne. Hrubec! To tam nasáváš, nebo co? Jak dlouho mám čekat? Vyražte to. Co tady děláte? Já tady dělám. Já jsem promovaný psycholog magistra Jiřina Kudlákova. Kde je velitel? Nevím, jaký velitel? Vzorný útvar ministerstva vnitra kategorie A. Ano, ano, to jsme. Máme velkou úsporu pohonných hmot. Kde je kapitán Hrubec? Zde. Co je to za ženskou? To je moje kolegyně. Ona je taky promovaná. My tady spolu konzultujeme psychotesty. Lesby. V kanceláři velitele školy. Kde je kapitán Hrubec? Nevím. Zde. Pane ministře, během mé služby se nestalo nic mimořádného. Cože? Hrubec. René. Kriste, pane. Rychle pryč. Pryč. Nechte ho, ničeho se nedotýkat. Pojďte rychle. Už žádný kontroly, tady by nás zničili. Prosím tebe, proč jsi nebyl sticha? Vždyť on tě vůbec nepoznal. On si myslel, že jsi ženská. No. René, prosím tebe, vzpamatuj se. Vypij to. To ti udělá dobře. Tak zabil jsi ho? Až se budu vracet odpoledne z práce, fialky mu koupím na rohu. Jiřino, já miluju jednoho letce. René. Pánové, celá akce nesmí trvat díl než 15 vteřin. Stojím u přepážky, vypisuju šek, vrazíte dovnitř, každej máte svoji značku. A to už jsme jenom dělali. No právě, to je ono, nikdo to nebude čekat. Začneme na značky. Pozor. Teď. Střelíš do vzduchu a já tě sejmu. Padneš ke dveřím, ty vole. Pak. Jo. 14 vteřin. Je to dobrý. Pánové, všude. Všude budou kamery, všecko se to natočí. A potom půjdu za ministrem, aby viděl, co to je škola herou. Meissnere, jestli mě něco uděláš, tak tě budu pitvat zaživa. Pak. Pak.
Prosím? Můžu. Kuře, ty se jdeš brusli. Ne, doktore, musíte mi pomoct. Víte, já mám takovou delikátní... Můžu vám to ukázat? No ukáž. Nikdo o tom neví, jenom Meissner. Tak se slíkni. Tak co je ti? Já mám 11 prstů. Počítejte se mnou. 10, 9, 8, 7, 6 a 5 je 11. Jak jsi k tomu přišel? Já už se tak narodil. Můžete mi jeden amputovat? Můžu. No to víš, že můžu. No, víte, je to ostuda. Jsme přece vzornej útvar. To je, hochu, problém. Ty máš chronickou mnohoprstost. No proč mi to máma neřekla? Přece si ho neufiknu sám. To ti nepomůže. Počítej se mnou. Tenhle ten malinký ti uříznu. Jo. A hele, 10, 9, 8, 7 a 5 je kolik? 12. 12. No vidíš, radši nic řezat nebudem. Musíš to ututlat. Ty rukavice vám slušej a je to chytrý, takhle nikdo nic nepozná. Víte, že se na mě Kudláková ráno usmála? Blahopřeju. Skládám pro ní báseň. Můžu vám ji říct? Když chcete. Trčíš mi ze sna, jako růže snová. Kudláková, Kudláková, Kudláková. Kuře, vy jste manija. 3x za sebou? I 6x. Tohle máte ode mě jako dáry. Dostal jsem je zase skok do jezera. Já vím, jsou vodotěsný, ale Václave to nemůžu. Proč mi je dáváš? Kuře, to je z lásky. Mám jít s váma? Hlídejte vozidlo. Tady je zákaz parkování. Ukažte. Tohle je ta vaše růže snová? Ne. Kudláková je hezčí. Ja. Se takový srandista jako vy dostane na patologii? Jednoduše, umře. To je dobrý, a dřív než umře. No, jednou jsem operoval, a najednou koukám, že pitvám. Tak už mi to zůstal. Pánové, už jsme tam měli bejt? Tady, kuře, kuře, vyjel jste poplach. Na značku! Jak to, že máš ostrý? Zkouška megafonu. 10, 9, 8, 7, 6. Uzavřete prostor. Uzavřete prostor. Nestřílet! Kde je? Mám to pod kontrolou. Kde je Václav? Vevnitř. Vinklářová, vraťte se, jak se to krejete. Přistavte Anton. Jdeme, pánové, jdeme, pohyb. Dobrý. Takhle kovbojové ženou dobytek do ohrady. Já!
Dobré odpoledne, občanský průkaz. A fofem, vole, nebo myslel, že pistole. Komu říkáš vole, ty vole? Slavíčku, jak to? Ty nejsi uvnitř? Nejsem. A kdo to tam je? Kde? No tam! Kuky. Kuže, zavřete to! Fofem, nečumte na mě, zavřete to! Kdo se v tom vyzná? Ano, náměstku, budu se vdávat. Snad ženit, ne? Ne, vdávat. Už mám i závoj. Závoj. On je letec. Jaký letec? No, on je od letectva. No, ale kdo? Jak jsi k němu přišel? Na záchodě. Na záchodě. Půjdete mi za svědka? Vnitro? Cože? Vzdejte se! Jste obklíčeni! Nemáte šanci! Celý prostor je neprodyšně uzavřen! Hleďte, už toho mám dost! Kdo to tady má furt uklízet? Mlčte! Provádíme zajištění objektu! Cože? Vy maškaro! To je toho, já jsem náměstek ministra vnitra! Jo, a já stará Blašková! Nechte mě, já se budu vdávat! Neboj, my ti nevěstu přivedeme! Ne, nevěsta jsem já! Náměstku! Jsme tady v blázinci nebo na ministerstvu? To máš jedno. Puste mě, nestihnu obřád! Dnes v odpoledních hodinách došlo k přepadení pobočky banky v Praze 9, kde právě probíhala výuková akce střední policejní školy. Jsem poručík Meissner, Václav. Vrátil jsem se z divokých ulic New Yorku a se mnou přišel zákon. Odzbrojit 4 teroristy, kteří přepadli banku, to chce odvahu. Jak jste to dokázal? Řekl jsem jim pracky nahoru, nebo myslel, že pistole. A ono to fungovalo. Další zprávy. Včera ve večerních hodinách zahájili četníci ze Saint-Tropez rozsáhlé pátrání po růžovém panterovi uprchlém z cirkusu Edwards. Akci osobně řídí policejní prefekt Louis de Finé. Deset, devět, osm, sedm, šest a pět je 11. Kuře, vy se ještě prokecnete. A teď mi dovolte, abych vám představil starého, nového velitele policejní školy, poručíka. Jsem major Meissner. Co to je tamto za bordel? Kdo vás to naučil? Já nechápu vás. Pořád stejný idioti. Jsem major Meissner. Václav. Věřila. Kudláková, zařaďte se. Ahoj. Ahoj! Pro uklidnění? Ne? Tak zavoláme, že? V břiše s kumkou. Znova. Yes. Tady Boženka. Já jsem nemohla nic dělat. Já jsem... Meissnere, poslouchej mě dobře. Můžeš si vybrat, buď ty nebo ona. Já. Víš, co o tebe chceme? Tak buď rozumnej. A žádný podrazy, nebo jí uřízneme hlavu.
Kam mám přijít? Víš, kde je železniční most? V 9:30 tě čekáme. Na parníku. Dobře. My budeme střílet ostrejma. Jo. Václave, máš strach? To stojí na mrakodrapu dva blázni, dívají se dolů a na chodníku je kýbl s vodou a ten jeden řekne, hele, vsaď se, že do toho kýblu skočí. A ten druhý se lekne, neblázni, zabiješ se, dítě tam málo vody. A on mu řekne, neboj, já skočím vedle. Rozumím. Ale proč neskočil do té vody? Zapomeň na to. A Václave, víš, že už se tak nebojím? Fakt nebojím. Asi jim to dám. Že to byl dárek? Máš podárku. Řekl jsem žádné podrazy, ale držím slovo. Jí pustím a ty si sedni na její místo. Já bez vás nepůjdu. Půjdeš. To je rozkaz. Já se o sebe postarám. Padal jsem 750 metrů volným pádem. V kůře se za mě modlí. Setkáte se v nebi. Nebi můžete být hned. Ale musíte si vybrat. Buď to nám dáte, co chceme, anebo umřete jako chudej Polda, který mu selhala pistole. Říkáte to tak, že? Ten čip! Mě do nebe stejně nevemu. Máte pravdu. Mňaf, mňaf, mňaf! Smrt je tam a sem se vrací. Všude smrt koná svou práci. Teda, ministře, to se mi snad zdá. Nezdá. Počíte mi hodinky? To mi vrátí. To mají být vodotěsné. Co pak je tohle? Obstál jste, Meissnere. Blahopřeju, majore. Co je to za bejkárnu? Naučil jste nás přece škola hrou? Vidíte? Máte dobré žáky. Dobrá bouda, co, Meissnere? Museli jsme vás prověřit. Tohle všechno jsou kolegové z FBI. Z FBI? Aj. Lucka, hodu vysrač! Nebo vás všechny pokoří! Neblbněte, kuře! Ale máte to u mě. Výborně. Vás povýším oba.
A vám gratuluju. Zítra v 8.00 letíte mojí helikoptérou na poradu výkonného výboru. Právě jste se totiž stal šéfem Interpolu pro střední Evropu a přilehlé asijské země. Dovolíte, kapitáne? Jistě, samozřejmě. Ale ten čip musíte vrátit. Nějak si to zařiďte. Ne. Ano, jsem tvoje, Václave, zasloužil jsi mě. Trčím ti ze sna jako růže snová. Nech mě. Ty nikdy neopustím, můj veliteli. Už mi neutečeš. Nikdy. Dávej pozor! Nemáš padat! Tady máte. Majore, víte, že vám to sluší? Vypadáte, jako kdybyste utíkal. Měl jste štěstí, že jste spadnul do jezera 790 metrů volným pádem. To jste překonal svůj rekord. Mám pro vás překvapení. Že je krásný. Líbí se vám? Jo, píšou o vás ve všech novinách. První Čech náčelníkem Interpol. Blahopřál vám dokonce i premiér. Tak líbí se vám? Mám ještě jeden. Zkuste si ho. Máš radost? A pak, že policajti neberou do nebe. Zlobíš. Já ho stejně najdu. Hele, už ho mám.